Cześć. Także ciało, gdzie ja was witam. Dnešní nový raz Dungeon Defenders a jsem tady s Lukem, ahoj Luky. Ahoj, ahoj. A dneska vám teda budem ukázat, jak jsem říkal, hru Dungeon Defenders. Hrajeme takový to moc, že musíme pozbírat zlaté krystaly a přenést je sem k takovému královi. Jinak pravo nahoře máte vlny, už jsme ve čtvrtý teď. A jsou tady různý bossové, třeba tady incoming, vidíte, takže půjde boss. A jsou tady nějaký nový hůky a to. A máte jiný postavy, tady mák, tady lučišník, bojovník, nějaký, co málec a tady normálně rytíř. Já si dám teda kouzelníka. Nebo si dám lučišníka. To mám víc, ten je asi pro mě nejlepší celkem. Jaký jsou tady postavy? No, a takhle stavíte různé věci. Tady třeba postavím takhle nějaký, co střílí šípy. Vždycky, když ne, a tady jinak různý předmety. Ano. Ano, zadarmo. A je fakt dobrá, doporučujem. Ano, ale i když má nějaký bugy, wow. Nějak, třeba když se respawnete na lobby, tak bugnete se přes mapu, ale ano, to... Ano. Ale to určitě opraví a bude to fakt super hra. Nějak je to už druhý díl. První díl je teda za peníze, proto jsme si stáhli si ten druhý. Jsme nechtěli moc utrácet, tak... Přesně nějak, protože... Jsme prostě nechtěli. Proč nekoupit to levnější přece? Mhm. A jinak máte tady různý zvířátka, padne vám vajíčko, co si pak vyklubete. Tady mám nějakého draka, kočku. No, peníze, tady mám 101 tisíc. A pak tady jsou takovýhle korunky, vzácný. A za to si kupujete skiny na postavy. Tady když dáte třeba Creed Hero, tak tady můžete nějaký úplně jinýho, vidíte. Třeba tady ten neviditelný, ten se mi líbí. A to prostě stojí ty, no. Ty kolečka drahý. Tak já dám go, ready, a můžeme jít na to. Musíte tady prostě dát takovýhle prase zlatý. Já vám ho ukážu. Já vám ukážu, jak to chodí. Skiny na kouzelníka zadarmo. Takhle zabijete, tady má prostě to zlato, už nese, vidíte, a musí to přinést tomu královi. Jsou tady různý bossové, tady, jinak jsou tady různý levely, my hrajeme teď hard, inclusion mod. No. Já mám nějaký bug, hele, já vidím. A vidíte, jde boss teď zrovna. Já se dá radši mu to prase, aby jsme to skončili co nejdřív, to zlato. Vidíte, takhle vám názor někoho prostě přinesete a ještě zbyde prostě pět. Já jdu na bose, z něj padá to vajíčko, tak na závěr videa bych klidně mohl ukázat, jak se otevírá. Co je, Luk? Dobrý. Oni nám napadli barikády. No, tak já jdu na prase, on na něj nikdo nejde. A jo, já na něj jdu, běž kryt barikády. Musí jít. O, nějaký mythical match, beru. O, nádherný zlato zadarmo. Mm-hmm. Někdy tady jinak jsou prostě zlato jen tak zadarmo. No, to ale není dodělaný prostě ještě ta hra. Ale doporučujeme, no, mně se líbí. Jak ukážu, taky mě. Jinak jsou tady různý bony. My už jsme udělali jeden mod, kampaň. To už jsme dodělali, no. A tady to inclusion je fakt těžký. Ještě dva, jinak dva krystaly jako ještě tohle, tenhle mod, co teď hrajeme přímo tohle, tak tohle není těžký, ale jinak jakoby jsou tam takový těžký, už jako to už jsou těžký. A to jsou, mm-hmm. No, časně nějaký dobosti, insane. To když tak ukážem jindy. Ano, no. Já ukážem, jak to nedává. No, teď bude nějaká stavící fáze, jak já to přeskočím a nestrácím nějaký čas. Takže čau, je zatím. Dobrý. Takže jsme zpět. A jdeme teda poslední vlnu. Doufáme, že to zvládneme, Luky. Já teda beru první krystal. A já potřebujeme 8 a vidím zadarmo. I pro ně. Luky. A Lukáš asi někam odešel, on zachytřuje, takže
koho. To tady zatím uhrál sám já s kámošem a tady nějaký. Vidíte, jde boss nějaký ogr. To jsou ty bossova. Jo, Luky, už hrajem, tak pojď. Jo. Sorry, co se mi stalo s tím, telefonat. Nebo nevím, co se stalo. O, dračí, hek. Tak to. O, je tady boss. Ano. Dneska mám na to štěstí já docela, nebo nevím. Já co to je, ten boss se nějak lagl, nebo co to je? Nevím, nevím. A kde jste zabili bossa? Hej, mě něco zabilo. Ježiši, já mám vypadat. Jo, mám tady vajíčko. Půjdem nahoře. Dragon. Tak, lidem ukážu to. Ano. Já ukážu, jak se to líhne. Ježiš, já tady nemůžu vyskočit, dobrý. Už. Já jdu pro bossa. Teda pro prasa. No, on to je nějaký kamenej boss, to prase, jak tomu říkáme. Nebo já nevím, no, něco nějaký takovýho. Jinak ještě pět. Říkáme na dvě. Ano, ano. Rychle, už to chci dohrát. Jo, tady zadarmo, beru. Vat, já to už jdu. Já jsem ready. 6, 8, tak pojďte. Já myslím, že je stavící fáze, sorry. To sakra, ale fakt mě zabili a vypadalo to, jak kdyby se tak to byl fail. No to hej, potřebujeme ještě dva jeden krystal, protože teď dnes jeden. Tak se ohlíně po nějakým. Ajaj, já to jdu krejt, já to jdu krejt. To je. Tady nějaký jeden pindě, já to zabijem. Ale vypadá to, že nám to hituje. Nice. Pěkný. Jo, vyhráli jsme. Tak já to teď skipnu, protože tady nějaký blbosti se ukázal. Tak se uvidíme na lobby u otvírání vajíčka. Takže jsme zpět a ještě vám si ukázat takhle otevírání bedny zlatý. Takže otevřem Ečkem a level up, dobrý. A ono stoupane nějaká legendární psem nějaký. Myslím, že Luke. Ano, Luke, tady ten Luke. Já už ho sice měl jednou. Ale co? Aspoň jste viděl, jak se otevírá. No, Lukáš je tady droplo vajíčko. Takže půjdeme otevřít vajíčka. Já mám taky vajíčko. Ano, tak já mám přesně 3. 100 sekund ještě musíme počkat, jak já to takže já to střihnu. Čau vás. Takže jsme zpět. Jsem na lobby. Teď tady nějak vylepším si postavu, tady dám něco do krytu. A jdem teda otevřít vajíčka. Ty vajíčka. Fuj. Co ti padlo, Luky? Nic, jo. Úplně blbosti. Jo, co to tady je, co otevírám vajíčka teda, takže dáme. Já ho nemám. To je co jako to vážně. Cože? Já nemám tu dračí. Mně to zmizelo z tu dračí. To se mi stalo už jednou. Že mi zmizelo takhle. Co to s tím máš? Já nevím. Už mi to zase podruhé zmizelo, tak já se omlouvám teda. Nějaká chyba v Matrixu? No, není to nějak ta hra dodělaná, podle. Ne. To nechápu. To je fakt divný. Tak to je jedno. To je v té betě ještě. Když tak to otevřem příště. Něco. Takže. Čau, čau a uvidíme se u příštího videa. Čus.